Halo, halo, za 10 minut zde začne velmi důležitá schůze. Schůze o budoucnosti Předly, o vaší budoucnosti. My tam na to město chodíme a furt jim tam říkáme, že by neměli rozhodovat o vás bez vás. V úterý sem na tohle místo přijdou ty gáče z těch úřadů a z toho pracáků a policajti a z agentury. A přijdou sem, protože my jsme je dokopali k tomu, aby sem přišli a začali s váma mluvit. A když vás tady bude takhle málo a budete se koukat jenom z okna, tak to bude pěkný průšvih. A oni řeknou, vidíte, tam skutečně není v Předlicích někdo, s kým se dá mluvit. Proto vás prosím, pojďte sem teď k nám, domluvíme si tady, co budeme tam říkat v úterý. Říkám, co se doma mluví, to je podplatný. Nejlepší, kdyby tady přišli všecky, aby se to mluvilo. Sám nejsi nic, síla spočívá v kolektivu. Tak. Jak jste to představoval, kdybyste to mohl vyzařídit, vyzorganizovat, tak co byste? Aby se tady vyčistilo. Možná dobrovolně, dobrovolníky, kteří by to udělali. To je výborný nápad. Děkuji, to je výborný nápad. Jsou tady nějací dobrovolníci, kteří by se připojili k tomu úklidu, pojďte sem, až když to město přijde, ať můžeme říct, ano, lidi tady jsou. Já jsem i na magistrátu byl a měl jsem o to zájem to tady uklízet a prostě mi bylo řečeno, že na to peníze nejsou. A no, jasně, no. Že prostě na to je nějaký výběrový řízení a ty výběrový řízení dneska jsou takový, že se podplácejí. Takže obyčejný člověk, který by chtěl tady třeba uklízet tyhle ulice, na to prostě nemá. Město říká, že dá hrozně moc milionů na to, aby tady zbouralo ty bouračky. 23 milionů. A budou to dělat nějaký stavební firmy od někať odinut. Myslíte si, že dobrý požadavek je, aby tu práci dali vám, obyvatelům Předlic? Máme i tady firmy naše, které to tady vládají, mají všechno, auta, všechno. A proč jim to nedávají, když tady dělají práci, který zkrátka, abych jim dal tu práci těm podnikatelům, co tady bydlejí a co tady dělají, aby oni to mohli dělat, protože zaměstnají víc lidí, aby mohli ty mladí lidi nějakou korunku vydělat, aby měli co z toho žít tady, a ne aby tady po boračkách chodili a kradli. Některý gáče, takový, kteří jsou rasisti, říkají o Romech, že nechtějí pracovat. Co si na to myslíte? To není pravda. To je úplná volovina tady tohleto, co říkají. To i v televizi říkají. Ještě ten je blbec, co říká tady tohleto. To vůbec není pravda. Já mám několik životopisů na agenturách pracovních a pořád já tam chodím, dá se říct, každý týden minimálně 2x, 3x. A prostě ta práce není. A jako prostě já pracovat chci, ale práce není prostě pro nás. Aspoň ne pro mě, protože mně se zdá, mě bylo kolikrát řečeno, že na tu agenturu jde prostě někdo bílej a tu práci dostane třeba. Jo. A není možný, že já tam chodím už skoro 2 roky a práce prostě kdykoliv, když tam jdu, tak prostě práce není. Což je zajímavý. Kamkoliv půjdou, tak nikde nechtějí vzít, protože jak vidí cigána, tak nevemou. Já jsem svýmu synovi nechtěla věřit, ale sama jsem se přesvědčila, že opravdu není práce. Jak se ukáže černý cigán někde, tak nemá na nic právo. Za všechno můžou politici. Jo, a naučili to všech těch cigánů, co jsou tady, tak je naučili, aby byli bez práce, aby byli doma. Potom se diví, že jsou dluhy. Gáčové říkají a myslí si, že na dávkách se berou velký peníze. A já těm svým gáčovským kamarádům a nekamarádům říkám, a proč vy si neuděláte děti a nejdete na dávky a neberete, když si myslíte, že to je taková paráda. Tapen, proč to neděláš? No a teďka pak se dozvím a proto já chci, abyste říkali, kolik na těch dávkách berete, to nejsou žádný 10 000 a kolik vás bere, aby to ty lidi věděli, protože to je blud, to je lež, co si myslej. Každý říká, že dneska internet vzdělává, jo, ale
koho vzdělává? Nás vlastně nevzdělává, protože my tady nemáme k internetu žádný přístup a kolikrát, když jsem volal na ty infolinky, tak prostě mi bylo řečeno, že tady ty kabely prostě nejsou zavedený a že prostě by to bylo hodně práce a tak dále. Takže my si kupujeme předražený prostě ty flešky a tohle, aby jsme vůbec se dostali k internetu. Takže tohle taky přístup prostě k informacím a ke vzdělání prostě my tady máme taky malej. Pera spala, nože námi, opraví to starý. Péča není doma a mladík to neumí. Zavoláme na dědečka, ten má velké kladivo. Dá do toho 4 rány a už je to